Montážní video pro montáž dveří Setmo u vestavné kombinované chladničky s mrazničkou. Před zahájením montáže si laskavě přečtěte návod k montáži. Příslušenství přiložené ke spotřebiči, potřebné nářadí. Podle tloušťky korpusu můžete potřebovat distanční prvky. S distančními prvky, bez distančních prvků. S distančními prvky, bez distančních prvků. Postranní lišta je volitelné příslušenství a není přiložena ke každému spotřebiči. Použijte šroubovák a plochý klíč velikosti 10 mm. Zajistěte napájení spotřebiče. Než namontujete krycí dvířka, připevněte na ně úchyt. Povrch krycích dvířek musí být čistý a suchý, aby lepící body dobře držely. Výšku lze přizpůsobit šroubovákem. Poté zafixujte nastavení pomocí klíče. Pro nastavení hloubky krycích dvířek povolte postranní šrouby. Než namontujete krycí dvířka, připevněte na ně úchyt. Povrch krycích dvířek musí být čistý a suchý, aby lepicí body dobře držely. Výšku lze přizpůsobit šroubovákem. Poté zafixujte nastavení pomocí klíče.
Pro nastavení hloubky krycích dvířek povolte postranní šrouby. Bauknecht, víc než technika.